Zba... Hele, bonus. Yes! Yes, more. A jdeme na to. Ukaž mi to, co je v tobě. Co potřebujeme, nevím, ale deadspiny to určitě nebudou. Jo, dobrý bonus, že jo? Dobrý bonus, já vím, no. To je prostě skvělý bonus tady. Tak, je to Sticky Wild? Je to Sticky Wild, okej. Dobrý bonus. Kámo ne, já to nebudu komentovat. Okej, možná. Možná, chat, možná se něco děje, okej. Kámo, ale ty wildy sem jedej, takhle doprostřed nebo na začátek. Pěkný. Začíná se to vybarvovat těma wildama. Děkujeme. Nice. No, OK. Tak to je dobrý, kámo. Cože? Fajn, tak jako to jsem nečekal, že z tohle bude 5 kilo.